Ahoj Lenko. Ahoj Zuzko. Já bych se dneska chtěla zeptat, jestli se vyplatí po střední škole dál pokračovat na vysokou, anebo třeba si dát rok pauzu a procestovat svět. Tak já si myslím, že určitě, určitě jako jakákoliv zkušenost, kdy vyjedeš někam ven a poznáš vlastně úplně jiné prostředí jsi vytlačená ze své komfortní zóny, musíš se naučit reagovat na nové situace. Je strašné plus, ono to možná nemusí být rok, může stačit to, když je to půl roku a spousta dětí už takhle odjíždí třeba na těch středních školách a když jsi vržená ještě někde do rodiny v úplně jiném jako kulturním kontextu, tak si myslím, že ti to strašně pomáhá, že ti to dodá vlastně hrozně sebevědomí zároveň, protože se najednou umíš o sebe postarat. Zvlášť dneska v éře, kdy velká část mladých lidí žije, žije se svými rodiči jako mamani, je to speciálně u těch jako chlapců, který, to nevím kolik, asi 30% do věku kolem 30 let, ještě žije doma s rodiči, to je úplně jako strašné, jo, jako mama hotely fungují, a to ve chvíli, kdy se vykopnutá do úplně jako jiné reality, teď jako žiješ v jiném jazyce, musíš, i ty běžné praktické věci, můžeš pozorovat tu kulturu, musíš, seš tam najednou jako sama, musíš si jako vybudovat nějaké jako vztahy, takže tě to strašně posiluje. A mimochodem, já jsem mluvila s člověkem, který má na starosti třeba na Univerzitě Karlově ty, ty Erasmy, jo, jak se jezdí na vysoké školy a říkal, že vlastně těch zájemců ubývá, což je strašně, Ubývá, což je strašně jako zajímavé, že vlastně asi jestli to už tolik neláká, nebo si to ty lidé jako bojí. A já si myslím, že vlastně jednak je strašně dobré, když člověk při škole už nějakým způsobem pracuje. Když si jako něco vyděláš, ale zároveň si osaháváš nějaký obor, který bys jako chtěla dělat. My teď v nějakém projektu, kterým děláme nové, máme, máme kluka, který v zásadě je na gymnáziu ještě a píše nám nějaké věci a je strašně šikovný, prostě vyhrál nějakou cenu za ekonomii a jako propojuješ ty věci. Za mě vždycky, když si sáhneš do víc různých okruhů, tak je to vlastně hrozně dobře. A, jako, a pak ti to vlastně, myslím si, že ti to strašně pomůže. Jednak, třeba když to děláš my tou střední a vysokou školou, tak už víš víc, co budeš chtít jo, hmm. jako užij si nějakého reálného života, takže za mě jako určitě, jo. A když už teda cestovat, tak kam? Evropa, a... Ty je strašně individuální, jako já si fakt tak na ty Erasmusy jezdí po Evropě a já myslím, že každého z nás to někam někam táhne, tak je řada lidí chce poznat úplně jinou kulturu, řada lidí si chce poznat nějakou kulturu, která je výkonnější, což je dneska Amerika i Ázie, uh -huh. řada lidí má slabost pro Francii, tak chce je do Paříže, a řada lidí chce jako jenom cestovat, nebo surfovat, nebo učit ližování, uh -huh. tak potom jedeš do Austrálie na Nový Zéland. Je to strašně, já myslím, že ale je silný ten zážitek sám o sobě, uh -huh. že tě to jako hrozně posouvá. A teď mi nedávno říkal jeden známý ekonom, který takto byl vlastně už v velmi mladém věku někde v Kansasu, že vlastně v tom úplně mladém věku ti stačí půl roku. Uh -huh. Tak já moc děkuju, takže nejlepší. Takže vyraz. Vyraz, ahoj. Ahoj.